Ligu hrál i jeho otec a bratr. On je ale z celé ostravské rodiny ten nejslavnější. 4 tituly a nezapomenutelná spartianská sezóna bez jediné porážky. Pomohl k ní vítěznou trefou v derby se Slávií. Tak Libor Sionko, chlapec, kterého jsem měl už jako v 19. v Baníku Ostrava, kdy začínal, a ten taky svou pílí dotáhl to až do národního mužstva. Velice rád třeba na něho vzpomíná i Karel Brückner, který vždycky říká, že na té pravé straně to byl jeden z nejlepších jeho útočníků. Moje kariéra začala v Baníku Ostrava. Na to nemůžu nikdy zapomenout, i když médiama proběhly různé zkazky, že prostě jsem zanevřel na Ostravu, vůbec to není pravda. Nemůžu zapomenout na to, že jsem vyrůstal s hráči, jako je Marek Jankulovský a Milan Baroš a tak dále. Potom jsem se přesunul do Sparty, kde jsem prožil, musím říct, svá nejkrásnější léta, co se týče zisku titulu, Champions League a tak dále. Pro mě bylo důležité, že jsem měl nějaký svůj dílčí podíl na každém z těch 4 titulů a samozřejmě pravděpodobně ten první, ten mi utkví v paměti asi nejvíc, protože byl první, ale ty ostatní byly stejně krásný. Příklad, že opravdu velký hráč na sebe nemusí strhávat tolik pozornosti. Důležitější je charakter profesionála, obětavé srdce a hlavně fotbalový kumšt. Na jeho srdnaté průniky a obrovské zrychlení na pravém křídle se dodnes vzpomíná. Sympaťák, jakého skuteční fanoušci prostě musí milovat. Libor Sionko.